Dunivé zvuky v pozadí dodávají této hře dunivou atmosféru. Je to však to, co chceme? Myslím si, že ne. A umřeli jsme, takže budeme muset zabít toho velkého tlustého mamrda ještě jednou a uvidíme, co se bude dít dál. Doufám, že to nebude taková katastrofa jako předtím. Tak. Vezmeme si tu menší zbraň a jdeme se podívat, co tu máme dál. Jo, tady jsme přesně umřeli, takže budeme na to muset jít opatrně a manažovat každý náš krok. Všechno? O, co to máš na zádech? Ty jsi hnusná potvora, hej? A proč na mě čučíš takhle zblízka? Ahoj! To je divný stvoření. Ty cecky, ne? Vole. Hrůza. Hrůza a děs. No, ještě se na sekundu vrátím pro zbytek té munice dole. To mi teď přijde jako hrozně důležitý. Kam nás povede tato cesta? Temná a klikatá. Protřená biologickými součástkami, které pomalu, ale jistě hníjou. Myslím, že mám ještě dvě kulky. Oj. Dobře. Jo, tady máme dveře, které mají další puntíček, kam se zatím nedostaneme, protože mě jeden puntíček chybí. Takže musím za těma stůrama nahoru. To není moc pozitivní. Zdarec, bando! Au. Dobrý, tak jsem. Málem jsem to nestihl. Tak. Velmi intenzivní, dohýlujem se. Takže zde máme co? A výborně! Stáhneme si další program a jdem otevřít tam ty dveře. Podívej se na ty záda. Tak, a jdeme otevřít toto. Krása. Zajímalo by mě, kdybych teď potkal dveře, které mají ale jenom 3 puntičky, nebo jenom 2 puntičky, jestli by se otevřely taky. To by mě opravdu upřímně zajímalo, jestli to jde i zpětně. Protože obvykle, když upgradeuješ na lepší program, tak ti potom ty starší aplikace nepojedou a ty budeš muset investovat do nového programu, nových aplikací a tak dále. Doplníme si healovací bublinky. Bomba. A tady máme ještě nějaký věci. Hádám, že to tamhle to roztrhne. Jo. Oh. Omlouvám se. Promiňte mi, pardon. Pardon, paní. Pardon. To je fakt odporný. Tak. Ne. Ježišmarja. Jdou na mě dva. Starec, pando. Já mám ještě někde tam tu munici, ne? Že jo. Myslím, že jo, že tam ještě.
nějaká je, tak já využiju ten hopsafrak věcu. Dobrý. Tak, vrátím se pro náboje a vrátím se zpátky sem. A je, je. A je, je. Jsem víc a víc s tím parazitem. Omylem jsem šel totiž jinam, než jsem chtěl. Takže tadyhle tou cestou jsem stejně jakoby musel jít, ale ještě se vrátím nahoře. Kdyby náhodou tam bylo ještě nějaký skrytý bohatství, tak ho musím získat. Ale je fakt divné, jak se k tobě přiblíží tou hlavou. Svým způsobem tě lituju. Nevím, co seš za stvoření. Jak dlouho seš tady v agonii trpíc. No, počkej, tudy mají to úplně nechci. Já potřebuju jít tamtou puklinou, co jsem vytvořil, jenže kde se vytvořila? Že by tady? Tuhle magickou bránu ovládalo toto? Jo? Pecka! Tak. Nevím, jestli mělo smysl to zničit. Asi úplně ne. Ale jistota je železná košile. Jo, a jsme tady u toho pucle. Teď hádám, se přesune tohle pucle nahoru. A já se ještě musím dostat sem. K tomuhle puclu. A jak to spravím? To bude trošičku oříšek. Nemám tucha, jak by se toto dalo spravit. A teď jsme tady zase u toho ovladače. Ty máš ale flexibilní palici. Tohle je hodně hustý, to se mně fakt jako líbí tohleto. Ale jako vyřešit to nemůžu bez té třetí části a bohužel nevím, jak se k té třetí části mám vůbec přiblížit. Kde bych ji mohl hledat? Kde by eventuálně mohla být? Tlejíc mezi mrtvolami. A tady to je venek, tyhle, tady se nedostanu nikam. To je hrozně divný, tyhle, tohleto. To zkusím ještě nějak obejít, jestli tady najdu třeba nějaký skrytý vchod nebo něco takového. Ne, tady jsem zase tady. Tady nic není. Prolezl jsem to tu křížem krážem. Zabil všechny stvůry, co zde obývaly místní podnebí. A nenašel jsem nic, co by jenom napovídalo, že by to mohlo něco být. Něco se skrývat mezi těmito tajuplnými zákoutmi. Nevím. Teď jsme si stáhli ten program. Ty vole, jsem v koncích. Nevím, kam mám. Dál. Ťapkat. Kde dál cesta má vede? Tady je ten výtah. Nebo je to jiný výtah? Ne, to je ten samý výtah. Jenom jsme se k němu dostali prostě jinudy. No. Tady taky jakože nic není.
A počkej. K těmhle dveřím jsem se předtím dostat nemohl. Yes. Našel jsem možná cestu dál. Tady máme nový výtah, který vypadá úplně stejně jako tamten. Au, sakra. Krucinál, jsem nestih vystřelit dřív, než mě ocákal znova tím slizem. Kolik máme života? No, radši investuji jeden blobík. Tak, tu máme toto. Nejdřív to prozkoumáme bez toho a uvidíme, co to potom dělá. Takže tady je ten to udělátko. A tady máme ještě nějakou cestu se. Tebe jsem nechtěl potkat. Tak, a tady do tohohle už nemám munici. Takže by bylo fajn, kdybych tuhle tu potvoru už nepotkal. A tady si můžeme doplnit zdraví. Yes! Právě včas. Jenom tři. Nemůžu z té věci vyždímat víc? Fajn. Tady máme další výtah. OK, takže se podívám nejdřív, co dělá tam ten vehicle. Bych řekl, že bude odevírat nebo posouvat něco, jo. Odevřel mi bránu. Takže se teď dostanu tady za tu bránu. Pecka. Kam mě to dostalo? Vůbec nevím. Přijde mi to familiární. Jo. Aha, jasné. Takže to je jenom zkratka, abych to potom nemusel celý obíhat. To je zase jako docela dobrý. Tak, jdeme teda tam k tomu výtahu. Přesně tadyhle k tomu. Tady ho zapneme. Zdarec! Tak, tady bude muset být teda ta poslední část. Je tu i tohle. A tak to sundám tímhle, jestli je to samo. Ono to zalezlo. Tak tě nesundám. Není tady třeba ještě nějaký healovací věc, nebo něco takového. A nábojová, výborně. To jsem přesně potřeboval. Ano, děkuji. Jo, a je tu přesně tahle ta věc a já to nemám přebitý. Mákni, mákni. Ježišmarja, proč jich je tady tolik najednou? Kurva! Tak, to je po mně. To je po mně. Instantně zahnali mě do kouta mrtky. Oh, tak tohle je nepříjemný. Dostal jsem náboje, který bych stejně potom neměl, takže asi se na ně vyseru. Jo, zase jsem na konci videa umřel. Asi se to stalo mojí tradicí, nebo já nevím. Každopádně, jestli chceš vědět, jak se s těma dvěma podporama vypořádám, s těma dvěma obrovskýma tankama, tak si budeš muset dát odběr, aby ti to neuteklo. Určitě se poděl o názor nebo kritiku v komentářích. A teď už tě akorát odkážu na 15. díl ze hry Alan Wake. Zatím čau.